Krásný, dobrý večer, dámy a pánové. Od mikrofonu a zdraví DJ Achim tady v prostojících na hřišti na zahájení letní sezony, letních večírků, grilovaček na teráskách a veškerých letních venkovních akcí. Sice už to mohlo být dávno před měsícem, ale vždycky zahajujeme těma čarodějnicema. Jste mohl otočit jako na druhou stranu, máslu. To je žár, jo? Ne, tady se nemusí volit, ne? Ano, zbavíme se toho zimního chmoru. Zahodíme kabáty, když si tady třeba dneska večer zahrajeme. Doufejme, že už nebude muset v kotlík nebo v krbu topit dřevem, že tohle jsou venkovní zahájení sezony právě tady.